Čau, jo, já jsem Peter, Molčínek, jo. Přišel jsem z Ameriky, jo, chápeš? Já užiju vás trik, jo. Hustý hodně trik, jo, koukejte, jo. To je moje nový kolo, jo, chápeš, jo, teď to nemá navárky, chápeš, jo. Tady taky nejsou, jo, ale pojď tam slovat, to nevadí, jo, chápeš. Takže dneska vás naučím fakt dobrý trik, jo. To je trik jak svině, chápeš? A hlavně mám dlouhý tričko, jo, a cigáro, jo, bez peťák, jo, chápeš? A vypadám jak debil, jo, a mě to baví, chápeš, jo? Naučím vás trik, který se jmenuje Fujim, jo, ty blbče, ty ho neumíš, jo, ale já umím, ať ho neučím, takže dneska zatím. To musíte pořádně rvát, jo, dokud to tam jde, jo. Až to tam dáš, jo, tak pak se to naučíš, debile. Chápeš mě, ty zmrde, jo. Neskoušej to jinak, když to neumíš narvat, jo, chápeš, ty pitomči. Pořádně narvat, chápeš, jo. Pořádně tam musíš rvát. No, pořádně narvat, pořádně tam cpí to tam, ty debile, chápeš? Cpí to tam. Chápeš? Pořádně cvičit nohu, jo? Chápeš? Pořádně kam baví. Pořádně nekoukej ještě jednou, jo? Pořádně strkáš nohu, jo? Chápeš, jo? A Fujim jak svině, chápeš? Ano, fejky, jo, teďka to bude. Takže kluci, jo, si to shrneme, chápejte, jo. Takže za prvý, jo, chápejte blbče. Za prvý, jo, musíme pořádně spadnout, chápeš. Pořádně tam rví, jo, dokud to jde, jo, chápeš, dokud ti nezastavíš, jo. Za druhý kluci, jo. Musíme jít fakt rychle, jo. Strašnou rychlost musíš mít, jo. Jak to nejde vůbec dělat, jinak to ani neskoušej, ty zmrde, nebo tě zbiju jak psa, jo, chápeš. Za třetí, jo, když jít na várky, jo, tady ty, vidíš, jo, ty na várky fakt jsou pěkný, jo. A ta pěkný kolo musíš mít, jo, a to tričko, jo, nějak do píči, jo, chápeš. A za čtvrtý vás stejně švím nesnáším, jo, takže jděte do prdele a já jdu domů. Tak jsem vás to naučil, tak se mějte, kluci. A ještě jednou vám ho ukážu. Naslednou moje krásný kolo, jo, chápeš.